poháru zde v Kamenci, takže věc, která proběhla velice rychle a budeme pokračovat druhými rozběhy, kde se určitě pořadí bude měnit. Závodníci jsou na dráze Radek Šuba, no a Michal. Vypadá to pro Michala lépe, který je v cíli a dává 16:51 a 16:66, takže velice vyrovnaný rozběh, krásný rozběh, který jde dopředu a my připomínáme, že Radek se řadí na 5. místo, no a Michal se řadí na 3. místo průběžného pořadí s časem 16:51. Martin Havlík, SDH Zlatá Olešnice, no a David Hřebec, SDH Hartmanice, té dvojice, která bude pokračovat v prvním rozběhem dnešního dne. Vy vidíte ještě opakovaný vyrovnaný rozběh, který získal 3. a 5. místo.